místa a začneme trošičku netradičně takovým krátkým videem. Přišli tam s tím, že bych klidně udělat nějaký stand-up o zálohování dat. No, jenže já spadám do většinové populace, která pro tě nezálohuje. A přitom vím moc dobře, že kdybych jednoho dne přišel ke kompu a on nešel zapnout, nebo mi ho někdo ukradl, nakonec mi však představili tohle. To funguje na principu syntézy běžného cloudu a normálního excerátu a vlastně... Hele, prostě a jednoduše. Svůj disk, na který se připojíte odkudkoliv, bez kabelů, bez složitý. Máte ho doma pod kontrolou, no a když tam jsou ty disky dva, tak rovnou dvakrát zalohujete. Prostě paráda! Nicméně utečme z digitálního světa do normálního a pokud dáte jedničku a nulu v tomto případě dohromady, tak vám vyjde 10. Já děkuji slečnám za jednoduchou demonstraci a víc o tom digitálním světě vám řeknu pánové z Western Digitalu. Představím vám pana Jiřího Olejníka. Dobrý den. Pana Lukáše Paskovského. Dobrý den. Tak děkujeme Filipovi za pěkné představení. Já vás ještě jednou vítám jménem Western Digital, díky, že jste přišli. Že jsme si řekli, že by byla škoda vás o to připravit. Jestli já jsem tu prezentaci připravoval jako spíš, ne příliš produktovou, ale spíš jako trendovou, tak ty hlavní trendy, které vidíme a na které se Western Digital musí zaměřit, jsou v zásadě dvě. Objem ukládaných dat a vytvářených dat neustále roste, to asi všichni víme. A způsob, jak jsou ty data ukládána, míří k centralizaci. Já o tom budu mít pár slajdů. A Western Digital vidí tu centralizaci jako další příležitost pro další rozvoj. Jestli víte, bavili jsme se možná o tom před rokem. Western Digital byl založen v roce 1970. Když se podíváte, jaký typ businessu nebo core business, jaký Western Digital kdy dělal, tak my jsme byli vždycky firmou, která byla schopna se posunout a vždycky ten svůj hlavní směr toho podnikání výrazně měnit, protože jsme začali jako, kdo ví, kdo si pamatuje přednášku z loňského roku, pan Paskovský, pan Loucký, ale nevíte, s čím jsme začínali, když jsme byli založeni v roce 1970? My jsme začínali čipy do kalkulaček jsme dělali, věřte tomu, nevěřte, Western Digital byl založený jako firma, která dělala čipy do kalkulaček. A my se opravdu snažíme to portfolio jednoduše a srozumitelně vysvětlit, protože každá aplikace vyžaduje jiný typ disku. Tak jak asi na tohle auto nedáte stejnou gumu jako na tohle, nebo dejte tomu na traktor, protože neexistuje jedna univerzální pneumatika. Když jsem si koupil své první auto, tak mi ho v prosinci dali a řekli, když jsem se ptal, co tam jsou za gumy, tak řekli, to jsou univerzální gumy. Ale psal se rok 96, takže myslím, že od té doby už jsme se všichni naučili v zimě jezdit na zimních a v létě jezdit na letních. Tak jak neexistuje jedna univerzální pneumatika a neexistuje i jeden univerzální disk, protože máme Blue, to jsou disky pro každodenní PC použití. Green, když jsme uváděli Greeny, tak se nám všichni smáli, že to je cesta do pekel, ale Greeny byly disky s největší kapacitou, s malou spotřebou energie, byly šetrné k životnímu prostředí. Blacky jsou stále nejrychlejší SATA disky, když samozřejmě přiznáváme, že v tom segmentu té rychlosti v tuto chvíli nás výrazným způsobem kanibalizovala konkurence v segmentu SSD. Před 2 lety jsme přišli s RAIDem. RAID byl první NAS disk a v dnešní době zaznamenali jsme tím nejenom v Čechách, ale v celé Evropě i celosvětově velký úspěch. Protože takové ty otázky, co si mám dát do NASu, co tam bude kompatibilní, co mi tam bude fungovat, RAID ty otázky jednoduše vyřešil. A poslední barvu jsme přidali v tom segmentu těch relativně 3,5 palcových disků na jaře, kdy jsme uvedli fialový disk, QD Purple, a to jsou disky, které jsou určené čistě do audio-video aplikací, do kamerových systémů, protože samozřejmě disk kameráku funguje trošičku jinak než desktopu, co je asi tím největším rozdílem, to bych řekl. Ten disk totiž 95% neustále zapisuje. To znamená, ta fragmentace dat je poměrně velký problém. Když se podíváte vlastně na tu pravou stranu,
toho slajdu, tak tam uvidíte nějaký odhad, vlastně, kterou provedla společnost Gartner, kolik je vlastně zařízení v této době, nebo to bylo v konci roku 2013 na světě, to znamená 2,1 miliarda počítačů a podobné další šílená čísla. Co si myslím, že je důležité říci, v roce 2016 podle Gartneru by jedna domácnost měla představovat 3,3 terabajty dat. My jsme, myslím, jestli se nepletu, tak minulý rok vlastně jsme měli, podle výzkumu jsme říkali informaci takovou, že v roce 2013 bylo vytvořeno stejné množství dat jako za celou dobu do roku 2012. To je šíleně nepředstavitelná jako věc pro mě, jako pro běžného jako laika. Pojďte k nám dolů, zakrojíme si dortík a můžeme potom pokračovat samozřejmě v nějaké neformální osobní diskuzi. Kdo si chce sám vlastně vyzkoušet ten produkt, tak já ho teď zapínám pro iOS. Připojíte se k Wi-Fi, která se nazývá My Passport. Otevřete si aplikaci, připojte a zkoušejte a uvidíme, kolik zařízení nám to dovolí připojit na nás. Slavnostní zakrojení, jo. Tak ho připravíme. Přeřízně. Máte přeřízně. Určitě. No, je to jak chýdle, no. Trošku Pak ještě děláme slička. Protože dodáváme poskytovatelům veřejných cloudových služeb naše disky a samozřejmě potom přinášíme i koncovým uživatelům vlastně to privátní řešení, to znamená je to řešení, které se nazývá MyCloud.